My tady nejsme poprvé, my jsme v roce 2020 poprvé uspořádali koncert tady na plovoucí scéně. Koncert jsme tehdy nazvali Hope for Prague. Takže když se na nás obrátil úřad vlády, jestli bychom nepřipravili něco podobně krásného pro příležitost českého předsednictví, tak jsme samozřejmě neváhali ani chvilku. Celý projekt se vlastně připravuje už zhruba půl roku, někdy od března. Plánujeme veškeré povolení, veškeré uspořádání a celý jakoby vlastně setup, jak už jeviště, tak hlediště. Troškou výhodou je to, že letos jsme s tímto projektem na Vltavě už vlastně po třetí, ale každý rok a každý ročník má svá specifika, po každý se zvětšujeme. Pódium působí velice stabilně. Člověk by neřekl, že to je postaveno z vojenských pontonů, kterých je tady celkem 19 z celé České republiky. Jsou to skutečně manévry, to sem dostat. Všechno sem připlulo po vodě. Celá příprava trvá zhruba až 10 dní od vlastně prvního návozu pontonů. Se to celé sestavuje, postupně naváží, jde po Smíchov až na místo. Já mám na starosti uměleckou a technickou supervizi, což znamená, že to sleduju trošku z celku. Souvisí to s dekorací, jak ta scéna vůbec vypadá, souvisí to s detailama celé té záležitosti, která tady vznikla zhruba na 2000 metrech plochy neboli pontonech, které jsou na Vltavě. Jsme 3 dny před koncertem, teď ten adrenalin kulminuje, obloha je šedá, zamračená, jsme v rukách Páně, jo, protože jsme venku, prostě dělat věci venku je riskantní a dělat věci venku na vodě je ještě mnohokrát riskantnější. Česká filharmonie, obsazení 170 hudebníků a zpěváků s Pražským filharmonickým sborem. Vystoupí tady těleso rozhodně s největším výtlakem, co jsme kdy na Vltavě pořádali. I find it
an event of enormous significance. First of all, the setting of this, it's really a spectacular extravaganza, I would call it. This is what I thought yesterday when I arrived and saw it for the first time. The beauty of this setting and the architecture and the nature of this city, everything being reunited at the same place is beautiful. But there is a great symbolic value to this event, and it is celebrating life of this country, which 30 years ago could only dream to be part of the European community, and now to have the presidency of it for 6 months. It's really quite remarkable. So there is a great sentiment that I think everyone has about this event, and I share it very much because I am a European and I'm a world citizen, and I think that it's not only important for the Europeans, I think it is important for the whole world. And so, more power to you for doing it. This event is not about acoustics. The symbolism of it is far beyond the natural surroundings in which we can express the music, but the spirit of it is what is important, and the spirit is present. Celý projekt je taky zajímavý tím, že jsme vlastně v centru Prahy, na Vltavě. Hrajeme vážnou muziku a tady kolem jezdí tramvaje, auta, lidi prostě výskají, lodičky. Ale je zajímavý, že vlastně, nebo já v to věřím, tak jako v minulých letech, že jak se pak blíží ten večer, tady začnou svítit světla, že lidi i ten prostor se sklidní a ta hudba tady zní po té Vltavě úplně krásně. Kultura je jedním ze základních principů lidské civilizace a já jsem moc rád, že mohu být součástí tohoto fantastického projektu díla Marka Vrabce, s kterým se znám již delší dobu, a je to člověk, který moc pomohl české hudbě. My se v nadaci PPF chceme věnovat podpoře českého talentu. Věříme, že Češi jako národ máme co nabídnout a jsme schopni obstát ve světové konkurenci. Také chceme přinášet do Čech zahraniční inspiraci a pomáhat ambiciozním projektům, které mají světovou úroveň. Dnešní večer byl spojením obou našich poslání, protože přinesl to nejlepší z české kultury, ať už současné nebo historické, v nádherných kulisách města Prahy, a jsme velmi rádi, že jsme mohli být podporovatelem této mimořádné akce. Česká filharmonie pravidelně hrává venku na otevřených koncertech, ale tenhle byl specifický, byl největší, nejkrásnější v úchvatném prostředí a vím od hudebníků, že si to všichni moc užili, strašně se na to těšili a byl to pro nás asi jeden z nejsilnějších zážitků posledních let. Hudba má jednu velikou silnou vlastnost. Ona dokáže lidi spojovat napříč kulturami, společenskými vrstvami a národy a je významnou součástí identity evropských národů, ale také součástí evropské identity. A to je veliká přednost hudby a proto je hudba významnou součástí programu českého předsednictví. Takže já děkuji festivalu Prague Sounds za ten dnešní zážitek a věřím tomu, že i všichni hosté odcházejí naplnění pozitivním zážitkem. Já to považuji za opravdu unikátní počin a jsem o to radši, že si přeji jako člen vlády České republiky, aby české předsednictví ukázalo nejen naši schopnost řídit Evropu v těžké době, ale abychom ji také využili k prezentaci české kultury. To, co bylo na tom koncertu také úžasné, byla atmosféra. Obrovské množství lidí, kteří přišli
nejenom na řeku Vltavu, ale kteří stáli na mostě, na nábřeží, kolem, spontánně. Pro mě to byl krásný hudební zážitek. Já mám rád českou klasickou hudbu a zvlášť mám rád dílo Leoše Janáčka. Byl to krásný zážitek. Věřím, že nejenom pro mě, pro české posluchače, ale i pro všechny v Evropě, kteří tento koncert sledovali.